krásný den, milí diváci. Já mám velkou radost zase po nějaké době, a pro mě už byla hodně dlouhá, přivítat ve studiu manželé Křížovi Irenka a Karel. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Moc děkujeme, Alžbětko. Taky jsme se těšili. Já taky děkuji. Taky to pro nás byla dlouhá doba. Ano. A o to víc jsme rádi, že jsme tady s vámi. Ano. A v té dlouhé době se taky toho hodně dělo, že? No teda. A myslím si, že máme o čem si povídat. Na všech úrovních. To teda. Něco je až nezdělitelné. Jo, tak. Prostě jsme to přežili, to léto. Ano. Doba je pořád jako významnější a zároveň přináší i tu neustálou jako vyšší tlaky, jako že jsou ať už ty duchovní, ano. Aby jsme se posunuli samozřejmě zase dál, ti, co už na tu cestu vykročili, a zároveň ty pozemské tlaky, které vlastně vytváří lidi mezi sebou. A pak tady máme ještě ty různé technologie, které se na nás jako chystají, nebo už jsou nachystány a teď se na nás testují a zkouší. A které musíme odolávat. A musíme se naučit jim odolávat. A zároveň se od nich i očišťovat, což není tak snadné, než si najdeme tu cestu. Takže to... Určitě ta vyladěnost na tu duchovní rovinu, která je teď čím dál tím víc aktuálnější a důležitá, tak vnímáme, že možná právě proto, že ten požadavek ze světla nebo z nebeských výšin nebo z vesmíru je na nás tak obrovský, že nás to možná jako nutí i do takového většího jako nitra, do toho sklidnění, přestože to vypadá okolo tak živě a tak, jak to vypadá, ale ta vnitřní vyladěnost nebo to soustředění na to nitro, aby tam člověk měl tu klidnou jezerní hladinu, kterou není tak lehké asi udržet, ale přesto to prostě je to velký požadavek na nás, na všechny. Nutný. Ano. Takže v tomhletom směru tohleto bylo pro nás léto asi hodně jako intenzivní. A udržet si tu důvěru, protože ta důvěra je v tom... Jako... To jsme zažívali velice, my jsme to měli spojené ještě s určitýma našema věcma doma. A musím teda přiznat, že udržet právě tu klidnou hladinu, kdy máte před sebou nějaký úkol, vy víte, že ho musíte vyřešit nějakým způsobem, je to prostě daná výzva. A vy potřebujete vyřešit, nemůžete to obejít, nemůžete to zrušit, nemůžete to prostě přehlédnout, protože víte, že by potom následovalo něco, co by poznamenalo vaše budoucí kroky, vaši budoucí cestu. A teď si hlámete hlavu s tím řešením, jak to udělat, jestli touhle cestou, touhle nebo touhle. Každá cesta sice není vůbec ideální, ale nakonec se dostáváte do momentu, kdy vybíráte menší zlo, což taky není vždycky úplně to nejlepší. A my jsme toto letos prožili společně a v takovém jednom momentu, kdy jsem věděl, že nemůžu zvolit ani jednu z nich, prostě říkal, nemůžu to zvolit, to radši teda půjdeme tou těžší cestou, nebo bude to prostě tak o něco přijdem a budeme těžší cestou. Protože volit menší zlo nechceme. Tak. A moji ženu napadla spásná inspirace, abych zkusil ještě jednu cestu, který jsem se trošičku... Ne, bál, ale bylo mi to takový hloupý prostě. Tak já jsem tu cestu zkusil a je neuvěřitelný, jak ta reakce zpětná a jak se to nádherně vyřešilo. Úplně jak po másle, samo, prostě úžasně. To bylo, to si říct, a to jsem si opravdu, to je možná ten moment, kdy člověk se odevzdá dobrovolně, že víte, že nechcete přistupovat nějaký ty hry a nějaký ty menší zla, který víte, že nakonec by z toho mohlo být ještě větší zlo, tak se tomu nějak jako dobrovolně, nechci říct vzdáte, ale jak bych to pojmenoval správně, jako... Nechá ty věci plynout. Ano. Přestanete řeku tlačit. Přestanete řeku tlačit, ano, teče ano. Sama. Ano. A vy se jenom do toho proudu jako vložíte. Teď jako když na tu hladinu teda dáte ty ruce, teď, tak mě nes, kam mě doneseš. A ona vás opravdu donese, ta řeka, na místo, kde vy máte buď to odpověď,
nebo pomoc, nebo nějakou záchranu v něčem. Ano, nebo řešení. Nebo řešení. A tohoto se nám vážně stalo a jsme za to velmi vděční. A byl to pro nás jeden z nejstěžnějších momentů v tomto roce. A jak jsme pořád jakoby v tom křečovitým, já to musím zvládnout, já to přece prorazím, já to dokážu. Ale stojí nás to 10x víc sil. Pak si tu radost ani nedokážeme užít, když to potom třeba zvládneme. A jsme spíš úplně vyčerpaný. A jako kdybychom vynechali, že v tom celém vesmírném procesu, tom tvůrčím toho velkého stvoření, toho všeho míra a tom, v tom božím plánu, je připraveno spoustu ještě možností. A jenom já, když je nedovolím k sobě jako přijít, byť si říkám, ale mě už ten vlak ujíždí, pane, já už to potřebuju teď. A on jako, co blázníš, ještě máš 2 minuty. Ale dvě minuty už je přece, není, 2 minuty není ještě. Ale už je, pane, za minutu. Není, klid, pane, ještě 20 vteřin. To je pořád dost času. A tam si uvědomíte, jak ta pomíjivost času, kdy vy to vnímáte, že už to musí být teď hned, z té veliké dálky, z toho velikého... No my už máme ty plány totiž a ty vize, jak bychom chtěli. Že... Tak, tak. Urychlujeme to tím, že tak. Tak ten rozum prostě potřebuje být tak tím šéfem, aby všechno prostě mít dopředu ty kroky, ale neumíme vlastně opravdu se pustit a nechat ty věci plynout jako v té řece. A hlavně oni nám to nahoře chtějí říct, ještě není ten správný moment. Tak. Ještě nenastala ta doba. Musíš ještě chvilku vydržet. To bylo v tomhletom případu, vlastně to bylo... Doslova. Ale můžeš použít zatím jinou cestu, nebo zaměstnit se něčím jiným. Tak. Já tam vnímal, na tomhletom našem příběhu jsem vnímal, že jsme se tam naučili i, jako něčeho si se vzdáte, jako možná si se vzdáte nějakého svého té vize, nebo snu, nebo jako umírníte, nebo uberete, a že si nakonec řeknete teď, tak co by se stalo, kdyby to nebylo? O co bych přišel, kdyby se to nestalo? Nebo kdybych to musel udělat jinak? A když se opravdu uklidníte, tak zjistíte, že to až taková katastrofa není. Že nakonec začnete vycitovat, aha, oni ty cestičky by ještě asi vedly někudy jinudy. A to už je to volání toho citu, jo? To už je to... To už není ten rozum. Ten rozum to vyloženě potřebuje hmatatelně, se vším všudy, prostě mít to o 2-3 kroky naplánovaný dopředu. Ale to cítění je mnohem jemnější a jde pod povrch, kam ten rozum nevidí, nebo jde nad povrch, někam nahoru, tam taky ten rozum nevidí. Jo? A to jsou fakt zázrační momenty, to jsou nádherný. Já za sebe z toho čerpám dodnes, když si na to vzpomenu. A je to pro mě takový další důkaz toho, možná, co nás čeká do budoucna, protože v tom, co se teď děje na celé planetě Zemi, a jak všichni prožíváme tu dobu, že někteří sice můžou říct, hele, dítě, to dobrý, pohodička, ale myslím si, že ta většina cítí, že je mnoho věcí v nepořádku, že ta disharmonie, že tam nesoulad, to nesouznění, a ty rozepře až do nějakých válečných konfliktů, že je to opravdu zbytečné a někdy i uměle vyvolané, abychom my neustále měli zaujmutou pozornost nějakým směrem, jelikož zde se doslova bojuje o každého lidského ducha na planetě. A samozřejmě o celou planetu. Ale zároveň, promiň ještě, o naší pozornost. Tak, a to šlo vždycky, že? To je vlastně, když... Já si myslím, že ta, nebo věříme, že dnešní doba a právě tady ty těžkosti, prožitky, kterými procházíme, tak mnoho lidí už toto prožívá, to, o čem mluvíme, tak pro mnohý to bude jasně, to je, neříkáme nic nového, ale věříme, že tady jsou i diváci a divačky, který to může inspirovat, že ta důvěra toho otevření se k tomu poznání, že vždycky to tak bylo, že šlo vlastně o boj o tu pozornost člověka. Určitě. Vystředit vás ze sebe sama a zaměřit přesně na ty problémy, které nám tady uměle vytváří historicky. To teď tady asi nebudeme odkrývat, ale kdo dneska už je tolik informací na internetu, že člověk si může, když chce, tak najde si
určitý události, informace, tolik snaživých lidí krásných, kteří odkrývají tady ty souvislosti, které potom, když se člověk poskládá, tak ta pravda se prostě zjevuje. A vždycky to tak je, že ta pravda nakonec vyjde najevo a teď ta doba je tak tomu úplně nahrává, že lidi začínají chápat, že něco není v pořádku a že je čas si tu svoji svobodu, sílu si vzít zpátky a vidět tuhle tu hru, kterou na nás už věky hraje tady ta druhá strana. Rozděl a panuj, utrhni pozornost, zaměří, aby od sebe sama. A já jsem teďko taky měla takové prožívání tady skrze tady to léto, že když člověk měl jako čas tyto věci vnímat a naciťovat, a otevřel se mi takový okamžik, kdy jsem měla pocit, nevím, jestli teď dokážu úplně jako popsat, ale že když se jako najednou dostanete ten impuls, že se vám to jako objeví, ta nádhera toho lidského ducha, ty dary a ty schopnosti, kterými disponujeme, čím jsme obdaření, všichni bez jednoho, jak jsme se nechali obrovsky spoutat, tak jsem měla pocit, jako když to obrazně, jako kdyby mě někdo zavřel živou do nějakého sarkofágu a zaživa. A já jsem nemohla nic dělat. Tak tenhle ten pocit, jako pro lidského ducha, že v tomhletom sevření, a naštěstí tenhle ten okamžik, jsem děkovala vzhůru, že to bylo, že se mi to otevřelo jenom jako setina, protože kdyby se to otevřelo najednou, tak bych se musela asi zbláznit, nebo... Že jsme tady ve vězení. Ano, že to je tak milostivě všechno nám otevíraný postupně, abychom si tady tu vnitřní svobodu prostě vybojovali a tak věřím tomu, že teď je to tak všechno jako vedené, že k té svobodě jsme všichni prostě tlačeni i tady těmi okolnostmi, které nás teď svírají, ale tolik úžasných, krásných lidí na naší cestě, kterou jsme teď měli možnost i potkat, tak byly otevření a vykřesaní do takové nádhery, že jste cítila, že ta jiskra ducha, že najednou prostě vzplanula. A... Nás ta doba brousí. Nás křeše opravdu brousí možná právě k tomu diamantu až nebo k těm krásným kamenům, ať už jakýmkoliv, abychom dokázali možná nejenom přijímat to světlo, ale zároveň ho i potom předávat dál. Protože když máte broušený kámen, tak samozřejmě broušený to světlo hezky přijme a zase ho dokáže odrazit a pouštět dál. A když je trošku jako, už jako zakalený, tak možná dokáže přijmout, ale že ho nedokáže předávat. Jo? A my jsme vlastně všichni propojení, jako, takže my potřebujeme se neustále jako vnímat, podporovat se, vysílat k sobě přízeň, lásku, i když můžeme mít nějaké věci, třeba názorové nepochopení. Že třeba řekne, tenhle ten tvůj názor třeba, no, nějak mi to nesedí, ale to neznamená, aby ho kvůli tomu odsoudil. Protože co jsem já, jako, neznám celý jeho příběh, nevím, proč tak zaujmul jeho postoj. A my se tady ty věci všechny takové musíme ve velice zrychleném čase naučit. Ono to totiž jinak nepůjde, protože já si to uvědomuju neustále i na nás, i na sobě, i na našich dětech, i na tom, co se děje ve společnosti. My neustále řešíme dvě otázky, na které si neumíme jasně odpovědět, a když, tak jsou spíš zamlžené. My nevíme, co chceme a nevíme, co hledáme. Ne všichni, ale velká většina si myslí, že to ví. Ale to, že chce být na dovolený, nebo chce mít nový auto, nebo splacenou hypotéku, to je jedna věc. Ale to musí být něco přes, jako to, co, tu, něco, co se dotýká i toho lidského ducha. Pozemské věci, to je jedna, to jsou jenom radosti na chviličku. To je vlastně ten rozum, který potřebuje nasytit ty potřeby, které vlastně to okolí nabízí, což jako je jedna zkušenost, ale my tady proto nejsme, že jo? My jsme sem přišli, jako my jsme tady návštěvníci, náš duchovní domov je někde hodně vysoko. A ta doba právě nás všechny směřuje k tomu, abychom se naučili dívat do toho celistvého, nádhery toho celého stvoření, že to je tak, že to, kam teď jako se mnozí učí dívat, je jenom ještě možná tisící díl toho, jaká ta nádhera vlastně pro lidského ducha nebo jako pro člověka je neskutečně nádhernější. A
A vlastně ten jemný neviditelný svět, kam se učíme kousek po kouskách nazírat, je tak obrovský a plný nádhery a tam vlastně skrze to nacházíme sami sebe. Jo, že když to budeme hledat v tom pozemském, co nás obklopuje, tak to není ono. No. A my máme ještě to štěstí, že žijeme na specifickém místě. Mm-hmm. Ano. To je ta naše krásná země, ano. Domov můj, ano. Domov ano. Náš. Přesně tak. Krásný. A jen málo si to asi lidé uvědomují, přestože nás teď tady jako můžeme pociťovat určitý jako bolest, trápení, smutek, ale je to místo, které je požehnané. Velmi. Velmi požehnané. A skoro bych řekl, že kdyby nebylo požehnané, tak jsme na tom ještě hůř, podstatně hůř a dějou se tady ještě horší věci. A takže za to požehnání, které tady naše země vlastně dostala, tak bychom měli neustále jako nejenom za něj poděkovat, ale snažit se s ním spojovat. Spojovat a uvědomovat si vlastně, kdo jsme jako lidé, jako český národ. Což vlastně souvisí i s naší duchovností, protože ono, ano, může tady být spousta probuzených lidských duchů určitým duchovním způsobem, ať už je jakýkoliv. Jako díky Bohu za každého probuzeného člověka, ať už je třeba věří ve Vinetu a stačí mu to. Ale to byl dobrý člověk, jaký měl dobrý srdce, prostě snažil se, když to takhle zlehčím, jo, nechci si z lidí dělat legraci, to ne. Ale že mnohdy takovýhle člověk může být ryzejší a upřímnější a naplněný dobrem a láskou, že by mohl mnohdy jako namyšlenýho duchovního strčit do kapsy. Nějaká duchovní pícha, že jo. A tady v našem národě totiž, nebo v tom, co teď vlastně prožíváme, ať už jako duchovně lidi na cestě, anebo lidé, kteří se teprve rozhodují, nebo lidé, kteří zatím tomu nevěří a jsou tomu skeptičtí, tak já jsem měl to teď štěstí, nebo spíš tu inspiraci, že jsem dělal pro Rádio Bohemia několik pořadů a jeden z nich se dotýkal právě cesty našeho národa, jako kudy dál, národe? Kudy chceš jít dál, náš národe? A nevím, jestli by se náš národ vůbec sjednotil na tom, kudy chce jít dál. Protože právě ty záměry těch, co nás tady se snaží někam směřovat a vést, jsou tak nemocné, disharmonické. A sobecké. A sobecké, že ničemu nepomáhají. A Štvou lidi proti sobě, do hádek, do nesváru. A tady vůbec moudrost na této, v této zemi chybí mezi lidmi obzvlášť. No, chybí v těch mediálních prostorech. Tak, to jsem myslel. To moudré rozhodnutí těch našich panovníků, když jim teda takhle budeme, to ještě moc hezký slovo pro ně. Já jsem si uvědomil jednu věc, a to, že ať se to možná nezdá, milí diváci, že my nemáme svoji hrdost, my vůbec nevíme, co jsme za národ, přestože si říkáme Češi a jsme na sebe hrdí, jenom když se stane nějaký kvalitní mistrovský zápas v nějakém sportu. A to je jediný, když se dokážeme jako to, a ještě jakým způsobem, že se někdo někde zlízká v hospodě a vezme prapory na auta a objede republiku. Tohle není ta pravá hrdost Čechů, Moravanů, Slezanů, za kterou by člověk šel i padnout, za kterou by se z něho stal i ten hrdiný rytíř. Protože mnoho lidí by vám řeklo, obzvlášť těch mladých, že za co mám, za tohleto, za tady ty myšlenky, za tady ten stav mám jít, to by, tak radši ne, tak se radši budou upínat samozřejmě úplně k jiné kultuře, k jiným názorovým hodnotám a chtějí mít klid a pokoj, protože to jim nic nepřináší, ani tomu nerozumí, protože oni sami nemají potřebu dělat tyhle ty problémy, ani válčit, ani dělat nějaký rozbroje. Takže já věřím, že v podstatě ty lidi jako mají své duchovní jádro, tu duchovní jiskru, o které se teď tolik všude mluví a píše, že ta jiskra je vlastně daná Bohem. A v té jiskře je všechno. Jenom jí stačí rozkřesat prostě. A buď to nějakým prožitkem, nebo vnitřním nějakou snahou a v tu chvíli člověk prozře a probudí se.
No a s tím mým pohledem na ten národ jsem si uvědomil, že, nebo začal jsem trošku víc pátrat, jelikož to je moment, který mě pronásleduje nebo doprovází mě už od České konference od roku 2009. Jsme tady seděli, nebo ne, ještě na Vyšehradě, jsme spolu dělali první rozhovory. Ano. Na Vyšehradě o České konferenci, to byla nádherná doba, nádherná, já na to tak rád vzpomínám. Jo. Že jsme byli tak nadšení všichni, jestli si na to pamatujete. Moc já pamatuju si vás a všechny ty lidi, co se tam ve studiu sjížděli. Ano. To bylo něco, jako kdyby mělo přicházet národní obrození, protože se něco se dělo na celé planetě. Tam bylo to, byla připravená doba pro něco. Vzedmutí se, ano. Ale s tím, co se děje v naší zemi, kdy sleduju, že mnoho lidských duší a mnoho Čechů, Moravanů a Slezanů v duši pláčou, bolí je to, protože tady byly generace, nesčetné generace. Našich praotců, dědů vytvářeli, docela vydolovávali tuhletu zem. A to nemluvím ani o těch historických souvislostech, kdy se válčilo a padali zde hrdinové, aby jsme my mohli mít to, co teď máme. A my na to nemůžeme zapomenout. Tohle to je kontinuita, která by se měla v tom nejúctivějším a v tom nejušlechtilejším podání předávat z generace na generaci. Ne proto, aby jsme byli namyšlení, abychom byli zlí, sobečtí. My takový v podstatě vůbec nejsme. My nejsme takový, my jsme daleko srdečnější. O tom jsem přesvědčený, protože nenadarmo se častokrát říká, že jsme docela srdcaři. Že se častokrát opravdu i slzy z nás uroní, že prostě to máme, ale zároveň tam máme i to bojovné jádro. A já jsem si teda na té hymně uvědomil jednu věc a obzvlášť na tom textu tady, až moje žena přečte ten poslední tu sloku, jenom tuto vybrané, prosím vás, vybrané sloky, tři sloky, protože ta část o tom Hospodinu je tak důležitá, že kdybychom ji zpívali s hrdostí a stáli pod naší vlajkou, naším znakem, myslím, že bychom si připadali daleko větší, než jsme. A byli bychom, možná bychom pociťovali něco, co se těžko dá slovy vyjádřit, protože slovo je moc, slovo je síla, slovo vytváří obrazy, slovo vytváří cestu, slovo je něco, to je obrovská zbraň a může se použít v dobrém i ve zlém. A v textu naší hymny by to bylo něco nádherného. Tak teď teda ty tři části. To máte z Wikipedie, že každý, ano, když bude chtít si to celý přečíst, to najde na Wikipedii jako pod hymnou českou. Zadejte si vznik české hymny nebo česká hymna a ta Wikipedie vám ukáže to podstatné a pak už můžete potom samozřejmě hledat dál. Kde domov můj? Pro minulost nezoufejme. Času novému se vzdejme. Času duch otvírá nám nové slávy, jasný chrám. Též se hlásí k matce slávě zem moravská, domov můj. Kde domov můj? Bujará orlice pestrá, lva bílého věrná sestra, snášela s ním nehodu, cítí teď s ním svobodu. S českým lvem se nerozloučí zem moravská, domov můj. Kde domov můj? Bože mocný Hospodine, ruka tvoje světům kine. Tebe vzývá národ můj, mocný Bože, při něm stůj. Světovládný Hospodine, chraň Moravu, domov můj. Tady vidíte, že moravská verze, a to jsou jenom teda části z té její, oni mají ještě o pár slok navíc, z této verze, která má neznámého autora, nezazněla ve Fidlovačce. To jsou texty, které někdo inspirativně přijal rozpracoval tímto způsobem. Že tohoto jsou texty, které by měly zaznívat už minimálně 10-20 let, abychom si opravdu uvědomili i to naše bratrství s tou Moravou, nebo to spojenectví. Protože se může stát, že nás je dobře rozdělit. Abychom byli ještě víc atomizováni a byli tak daleko jako víc snadnou kořistí pro to, co by se mohlo stát, když budeme nebdělí. A ona ta doba dneska tak je nastavená, že vždycky to tak bylo, že rozděl a panuj. Druhá strana, která vládne tomuto světu prozatím, tak vždycky na tomhletom principu mělo vlastně jakoby myšleno 10 kroků dopředu, věděla, jak se určité věci budou vyvíjet a co se jednou bude hodit a kde stačí dva národy proti sebe znesvářit, což se děje jako, že jo,
pořád a teď to vidíme tak. A nutí lidi, aby se přiklonili k jedné tak. nebo druhé straně, ale vy přitom cítíte, jestli malé zlo nebo velké zlo, nebo kde je to zlo. A přitom vlastně je to potom paradoxně tak, že vlastně vytvoří nepřítele tady, uh-huh. Oba dva, za oběma stojí ta jedna strana a ano. nutí vás, abyste si vybrala, na kterou ano. stranu se přidat. A to je vlastně, jako, v tom je ten možná šem toho, kdyby toto prohlédli vlastně všichni, nejenom jako duchovně probuzení nebo lidé na této cestě, tak bylo by to v tom kolektivním vědomí, tak by se ty věci mohly vlastně ozdravovat úplně samovolně nebo bez nějakého násilí, že? Mm-hmm. To... Přesně tak. A ono to vlastně znovu právě i s tou hymnou to přivádí k tomu, nebo aspoň mě to teda přivedlo, protože se těmi věcmi taky zabývám, i v tom pozemském vlastně působení, že vážně tady jde o národ. Já bych si přál, aby český národ byl zachován, aby byl zachováván, když si se nepletu, tak to dokonce v nějakých našich historických spisech, ať už od Karla IV. A dalších našich panovníků, je někde zapsáno, že náš národ, vždycky se to předávalo s tím, aby byl zachováván. A obávám se, že naše vlády už ho nezachovávají, že ho rozdrobují, že ho tříští, že ho chtějí zaprodat. Ale je to jejich verze. My máme svůj plán, my máme svůj vlastní, máme svoje vlastní přání, ale v tu chvíli teda pojďme mít svoji vlastní vizi. Pojďme mít svůj vlastní záměr, který si nenecháme vzít, ať se děje, co se děje. Jde v tom také hlavně o vlastně lidského ducha, protože to je vlastně podstatné. Jo? Ta duchovnost, která jakmile se z tohohle vytratí, tak potom můžeme tady mávat praporama, jakýma chceme, ale vlastně jsme se vzdálili od toho, co dneska mnoho běžných lidí, nazveme je třeba materialisté nebo lidé, kteří jako zatím jsou takto jako spící nebo takto žijící, tak je to vlastně právě pro ně potom těžko uchopitelný a spojují si to s nějakou církví, nebo je, oni jsou nějaký prostě, mluví tam o Bohu a tak to jsou asi někde v nějaký sektě, nebo já nevím, někde. A přitom to je prostě základ. To je, my jsme se od toho tak už vzdálili, že ten rozum, pro ně je to už tak cizorodný, že my jsme se naučili žít v prostoru a času a tam rozum ví, že to je jeho parketa, který rozumí. A ta duchovnost, což znamená ale vlastně citovost, tak v tom je vlastně obsažená harmonie, dobro a k tomuhle my se musíme všichni navrátit. Uh-huh. A já věřím, že to k tomu jako spěje, že se o to snaží různí lidé, kteří hovoří, tak jako třeba my tady s vámi máme možnost na cestách, tak jsou různá média, která umožňují těmto lidem vlastně takto hovořit a mám z toho radost, že už jsem to i, že to slýchávám, že ta duchovnost, že to je už ne o církvi, o náboženství, ale o té duchovnosti, o tom probuzení. Srdce. Citu. O tom vnitřním pocitu. Nastavení. Ano. Teď ale velmi důležitá otázka. Vy jste mluvil, že my máme mít svůj cíl. To, co chce vláda, že nás tady rozkrádá a ničí, to je jedna věc. Jaký máme mít svůj cíl? Jak v té pozemské rovině, tak v té duchovní. Co vlastně, kam máme směřovat? K soběstačnosti, k úctě, k vlastní práci, k úctě k tomu, co tady vytváříme? No, ono to vybízí to jako ke složitosti, protože je v tom spoustu, jako, ale je to obyčejný lidský dobro. Dobře, ale teď jako národ. Konkrétně. Co máme tady dělat, abychom zůstali národem a nebyli prostě součástí rozkradené unie? Tohle to se dotýká, vlastně ta otázka se dá vlastně rozdělit na dvě, protože se zmínila tu duchovní část a právě tu pozemskou část. Což je úplně v pořádku, protože my jsme vlastně na zemi tělem, ale pohybujeme se i, nebo dokážeme prožívat i duchem, což je trošičku něco malinko jiného. Ale to neznamená, že to spolu nespolupracuje, že to nejde propojit. Právě naopak. Naopak.
Ale v té pozemské části samozřejmě rozhodně. Rozhodně by to mělo být jako k té soběstačnosti. Rozhodně by to mělo být ke spolupráci. Rozhodně k návratu do regionu. To znamená třeba, já mám zkušenost, jelikož jsem součástí komise regionální značky Československé Švýcarsko, kde vlastně vždycky zveme řemeselníky a dostávají od nás regionální značku, abychom pomohli těm výrobcům, různým výrobcům, kteří dělají od potravin až po cokoliv, výrobky ze dřeva, keramiky, no prostě cokoliv. A když vidím, kolik tady je šikovných lidí, ale tolik, to je nádhera. A tohle to je ta cesta. Pomoc těmto lidem. Dostat je, aby mohli oni třeba dělat kurzy ve školách, ať se to ty děti učí. Rozhodně si myslím, že by mělo být víc teďkon prosazováno jako učební obory. Na co nám bude tolik vysokoškoláků, kteří nemají, který pozor, dneska těch vysokých škol na různý témat je tolik, to je, že si říkáte, co to je za výmysl, já kolikrát těm nerozumím, co to je za obor, jako ty vysoké školy, to je jenom vysoká škola, protože je vysoká škola. Na středních školách se setkáváme s lidmi, kteří nějak si udělá maturitu, abych měl ten papír a pak budou dělat něco jiného. Ale častokrát nevědí vůbec, co budou dělat. A ta třetí možnost, která podle mě si myslím, je ta nejlepší v tuto chvíli, je učební obory. Ale učební obory tak, aby to ty lidi fakt bavilo. Řemesla, ano. Vždyť my jsme se smáli, kdo měl jenom vyučák. Vyučák, učňák. Nějaký zedník. Až takovým, jako, že to je povol, jako, že to je nějaký prostě, že to je nějaká kategorie, která vůbec nepatří mezi ty, co už mají maturitu. Přitom už jsme to tady taky říkali. Dneska, když potřebujete dobrýho zedníka, nebo... Tak není. Hledáme dobrý řemeslníky, aby nám pomohli v našich představách a snech něco vybudovat. Takže my potřebujeme se tomu navrátit. Potřebujeme rozhodně zachovat naši měnu. Ano. Potřebujeme rozhodně zachovat nebo také změnit některé ty novodobé novely, které se uskutečnily jak v ústavě, tak i v našich zákonech, které ohrožují naši svobodu, které ohrožují naši samostatnost, naši svéprávnost. To všechno se musí dostat přinejmenším zpátky, nebo to opravit do něčeho, co přesáhne naše chtění a bude tak nádherně nadčasové, že to nebude na 4 roky, na 10. Ale my musíme umět od této chvíle, no my už dávno, plánovat věci, aby to bylo na generace. Protože se nenadarmo říká, nebo oni to říkali, my získáme dvě generace po sobě, které přesvědčíme o tom, jaký je svět a jaký bude svět. A ta stará, to jsme my, zanikne velice rychle. A už se nepřinese nic, už se vám nic nedá. Protože jim nahrají do těch hlav úplně jiný soubory. To už jsou chodící flash disky. Rychle ho nahrát a hotovo. Pak jim to přemážou do něčeho nového. A tohle zase nesmí stát. A zároveň potřebujeme lidem osvětlit znovu dějiny a historii. Vemte si jednu zvláštní věc. Dneska je tolik témat, nebo vůbec ve školství a vzdělávání, kde se dozvídáme, že nám lhali. Lhali nám o spoustu dějných událostech, byla to nepravda. Dneska už se objevují takové důkazy, že si říkáme, no to není snad možný. Ať už to byly, já nevím, ty obři, vysocí lidé, nebo ty kostry, jak nacházejí, nebo dneska i ty mimozemské civilizace a spoustu dalších věcí, tak si říká, nebo ty potopy, které tady byly, kolik domů je, kolik pater zahrabány. Kolik civilizací. Já si pamatuju jednu zvláštní, já si pamatuju konferenci, a to jsem fakt zažil. Tu konferenci, kde jsem seděl a kde se mluvilo, to je mnoho let zpátky, opravdu možná 10 let, kde tam někdo vystupoval a mluvil o Tartárii. Přes 50% v tom hledišti tomu nevěřili a že to je výmysl, že to jsou ty, jak se tomu říká, ty teorie, ty konspirační. Existují mapy Tartárie, dochovaný. A teď pozor. Zaregistroval jsem, že někteří z přednášejících, kteří byli proti tomu, tak dneska přednáší o tom, že Tartária je. Samozřejmě. Byl jsem na té konferenci. Dámy a pánové, byl jsem u toho, kdy to někteří popírali a dnes o tom přednáší. Takže já bych... je to další lež, promiň, je to další lež, další téma, který nás má rozemlít. Že nám vezmou nám to, na čem jsme vyrůstali, na čem jsme se vlastně my dávali dohromady. Kořeny. A národ bez kořenů
ten se rychle dá rozmístit. Zafouká větřík a přesně není zakořeněný. Rozložit naše kořeny, rozložit tak rodiny, rozložit zemědělství, tak rozložit zdravotnictví. To jsem chtěla právě... Všechno je jakýmsi zoufalým rozkladu. To jsem chtěla teď dodat, že mi právě přijde, že i teď je vlastně útok na... Což se jim teda jako daří, to úplně neuvěřitelné, že to lidi i dovolí, jako někteří. A média tomu přihrávají úplně bravurně. Je to, že útočí na muže a ženu a děti a rodinu jako takovou. Že to, co se teď rozehrálo jako vrcholný bod týhletý Sodomy a Gomory, to je, je úplně neuvěřitelný. A já teda věřím, že mně se líbí, že i naši, jako naši synové, když se jich ptám, jak to vnímají oni, tak a v těch jejich jako v kruzích přátel, tak říkají, mami, ty to je taková, prostě to my sami jako, jo, že tomu nevěří, nebo že to je úplně, že sami cítí, že to je úplně jako proti zvrácený a že to je jenom prostě mistrovská hra na to, aby vlastně opravdu zamíchali tady těma. O to víc. Tak proto muž a žena, je to tak? Ten vztah, který dokáže zakotvit a ozdravět vlastně jako zemi jako takovou, je v těchto zdravých prostě zákonitostech, ať je řekneme vesmírný boží, nebo jak je to prostě, je to zákon, který se nedá... Základ. Je to základ. To prostě, tohle, když se nenarovná, tak to narazí samovolně do zdi, protože tohle to má tu svoji záchrannou brzdu, která je řízená tou vyšší mocí. A ono se to jako... Zdraví. Sama za sebe cítím, že právě pro mě je teď jako téma i myšlenkový svět, jaký v tom má obrovskou sílu a hraje v tomhletom hraje v tom velikou úlohu a je to jedna z věcí, které máme obrovskou sílu jako jednotlivci, jako člověk. Protože my můžeme v myšlenkovém světě tvořit před obrazy. A to je možná ta pozornost, o kterou nás tyhle ty různý mediální světy prostě odpojují, že tam je obrovská síla a věřím tomu, že teď k tomu budeme směřovat a budeme k tomu i vedení vyššími světy a těmi všemi pomocníky, který máme kolem sebe, že budou lidé osvícení a budou poznávat, že v tom jsou prostě obrovská síla, která dokáže tento náš nemocný svět ozdravět. Takže... Ale nic to nemění na tom, že spoustu věcí si lidi budou muset jako v tom pozemském jako vybojovat. A teď nemyslím válkama, ale vybojovat v tom vnitřním postoji. Tak, ano. Protože je tady spousta lidí, já to byl zase jedno z témat, tady jsem na rádiu Bohemia tam rozváděl a tady se asi nebude líbit některým lidem, a já to tady teda řeknu, slušní lidé už nestačí. Být slušným už nestačí. A víte proč? Protože se za slušnost dá spoustu věcí schovat. Spoustu lidí vypadá na první oko, že jsou to slušní, dodržují pozemské zákony, dělají to i tamhle to a tak dále, ale jejich slušnost nepomáhá tomu, aby se tenhle svět ozdravil. Mohl bych tady rozvádět, jak se to projevuje, samozřejmě, protože my potřebujeme lidi, kteří budou mít nejenom, že budou slušní, ale kteří budou mít jasný názor, ale k tomu názoru ještě potřebujete postoj. Protože postoj už je čin, to už je akt, kde zapojujete nejenom, že máte na něco názor. Víte, kolik já v hlavě nosím názoru na různý témata? Stovky, tisíce, mohl by tady jenom takhle jeden za druhým rozdávat. Ale nemám ke všem ale stejný postoj. Jenom k určitým mám jasně daný postoj, že se zvednu a dokážu tím směrem jít a mám to vyřešený. Mám to jasný a neuhnu ani opít. A to je to, co my potřebujeme. Aby slušní lidé začali mít i své postoje, kdy neuhnou a prostě jdou tím směrem. Samozřejmě můžou být ti, kteří budou proti nám a můžou být ti, kteří se k nám přidají a půjdou s námi. Ale já věřím tomu, že nakonec to stejně všichni budou prožívat, že není jiné cesty, protože ten boží záměr je pořád jenom jeden. A tady nahoře nejsou dva bozy, je ten zlý a ten dobrý a teď oni mezi sebou soupeří, kdo si vezme to lidstvo. To je nesmysl. Ten plán je už dávno vyhraný. Teď je otázkou, jak my se k tomu postavíme. Co my pro to uděláme, protože... K tomu nám byla dána svobodná vůle. Přesně tak. A s tou máme dobře hospodařit. Tak. A učit se jí správně používat. A jsme ve sklizni.
Sedba sklizeň je pořád. Co zaseješ, to sklidíš. A my jsme za spoustu let už skoro bych řekl, že od toho 89. Nezlobte se na mě, ale český národ od 89. zasel tolik ošklivých a negativních a i zlých věcí, ale včetně válek. Ale zároveň i dobrých. Ale teď se bavím o tady tom, protože... Já bych neřekla, že to udělal národ, ale že udělali to jednotlivci konkrétní. Tak, ale tam jde víte o tom. Zaprodaní lidé. Tak, ale že lidé, my jsme měli vždycky možnost jako volit líp nebo se vzepřít. Puste si Gandhiho. Když jsem na to koukal, tak jsem si uvědomil zaprvé, že to, co tam prožívali, to my jsme tak v ráji, jak se máme. Rozhodně. Takže buďme rádi, že máme to, co máme. To je jedna věc. A ta druhá věc... Ale právě proto, že jsme tady máme jako v ráji, tak nejsme pod takovým tlakem, aby jsme všichni vyšli do ulic a řekli nejenom vládě, ale všem těm systémům tady a dost. Tak, přesně tak. To je zase ta nevýhoda. Tak. Že stále máme dost finančních prostředků na všechno. Máte na pravdu. Celkem komfortní život. Máte pravdu. A pak tam bylo krásně ukázáno, že se dokázali spojovat. Že tam opravdu byly různé, ještě tam byly potom ty jejich náboženské trošičku rozdílné postoje a dokázali se propojovat, i když se dokázali i pěkně poprat. Tak když potom Gandhi vlastně začal držet tu hladovku a kdy ho fakt jako museli obrovsky milovat, jako to já jsem si uvědomil, jak obrovsky ho museli milovat a ctít. Takže to musela být osobnost. Že se dokázali usmířovat a dokázali opravdu zastavit spoustu těch hrůz, co se tam dělo. A neovlivňovali je hlavně média, který samozřejmě... A zase tam byli ale takový ty nahodávači. No dobře, ale dneska, když by si člověk řekl, když bych byla já u moci, tak co bych chtěla? Chtěla bych mít média a možnost ovlivňovat lidskou mysl. Takže jako v tomhle tom směru to... A možná... A ta síla myšlenek ještě, kterou vlastně oni jako přirozeně používali a neměli ty média, tak se tady ty věci potom dějí mnohem s nás, než... Ona taky ale byla jiná doba než dneska. Rozhodně. Ten přepich a tady ta multikulturní... My jsme taky v 89. vyjádřili svoji nevoli a to jsme se pořád ještě měli relativně dobře. No. Ale víte co, vy jste mluvil o tom, že je třeba se spojovat, tak se skupovat a společně podporovat nějakou myšlenku a říct dost a ne. A vy máte před Vánoci... taky jedno důležité setkání lidí, kde jinde než v Betlemské kapli, ano, kde kázal Hus. Je to tak. Já bych chtěla diváky pozvat a vyzvat, aby přišli. Ano. A podpořili tu silnou energii, která se tady vytvoří. Bude to už vlastně po čtvrté v Betlemské kapli. 16. prosince 2023 od 16 hodin. Ne, je od 16, od 18 hodin. Od 18 hodin a bude tam zase spoustu nového, takže i ten, kdo přijde po čtvrtý, tak rozhodně tam spatří momenty, které tam ještě nebyly. My se vždy snažíme to posouvat o kousíček dál, budou tam zase ještě další role navíc, bude tam o jednu, možná dvě písničky zpívaný navíc, tak jak jsme si přece vzali, bude z toho jednou lidový muzikál s duchovním podtextem, to je daný a věřím, že k tomu dojdeme. Už se na nás napojují lidé, kteří chtějí na tom spolupracovat a chtějí se na tom podílet. A myslíme si, že letos to, co se děje a to, co pořád hledáme a potřebujeme, tak je Betlemská kaple s tímto příznačná. Představením příznačná a velmi potřebná. Takže my velmi vás srdečně zveme. Přijďte nám pomoct zažehnout mír a klid nejenom do našeho národa, ale pro všechny národy pomocí i našeho představení světlých nitek nad námi, ve kterých je zázrak, ve kterých jsou naděje, ve kterých jsou boží přislíbení, když my budeme stát správně. A minule se v Betlemské kapli vše tak nádherně povedlo, že tam padlo mnoho slz, mnoho krásných srdečných prožitků, že těžko popisovat, to se prostě musí zažít. Musel jsem na to říct už několikrát, že můžete Betlemskou kapli 100krát zbourat a 100krát ji postavit, ale ta energie tam je. Na tom místě ta energie proudí. Je to tam a já věřím, že pokud ta energie je čistá, ten, kdo tam přichází s tou čistou energií a dobrým chtěním a dobrými myšlenkami, tak...
že pomůže nám vytvářet to představení, protože, jak už jsme mnohokrát vyprávěli, lidi jsou součástí. Každý vlastně tam zapojujete do toho představení. Ano. Lidi tam každý, je napojujete na to světlo. Každý tam má tu svoji nitku. A každý může tou svojí vnitřním naladěním a tou svojí modlitbou, touhou vlastně přispět k tomu, aby tyto světlé nitky, které směřují do jednoho bodu vlastně, utkali krásnou možná ochranou síť. Uh-huh. Ochranou síť pro lidi, kteří dnes třeba někde v dáli, jen tak v tichosti, šeptají Boží jméno a bojí se, co bude dál a nevědí, co bude dál. Jenom bojí, tak aby jsme jim mohli pomoct. A tohle představení věřím, že k nám nepřišlo jen tak, protože se opravdu pořád vyvíjí a my budeme velmi rádi, když nám s tím pomůžete. Zároveň se osmělujeme tentokrát, jelikož každý rok nás to stojí docela dost finančních prostředků, tak pokud byste někteří měli potřebu nám s tím finančně pomoct, tak budeme opravdu velice rádi, protože jsme dostali možnost, že bychom mohli betlémské nitky nebo světlé nitky hrát i na Moravě, což na sebe obnášelo další technické prostě i finanční náročnost, takže proto, aby jsme mohli i světlé nitky ve vánočních časech třeba hrát na Moravě a možná i na Slovensku, protože máme tady 4 adventní víkendy. Bylo by to docela hezké každý víkend to zahrát někde a na závěr si to hezky spojit v betlémské kapli pro celé Československo. Tak je potřeba nemalá částka finančních prostředků a věřte, že my to uskutečníme. My to uskutečníme a velice rádi a budeme se snažit zprostředkovat pro lidi to, aspoň chviličku něčeho, co jim dodá tu naději, to světlo, ten zázrak, že to vlastně je v nás a že můžeme. A vánoční čas je vlastně o to příznačný, protože v tomto čase se otvírá nebe a celé stvoření, aby lidé mohli načerpat z Boží lásky, tak je to výjimečný čas. Takže kdy jindy než betlémské kapli na vánoční čas a ve světlých nitkách. Ten příběh, myslím, že je pro každého z vás a že každý z nás v této zemi s každým rokem bude potřebovat ne jednu světlou nitku. Výhodou je, že ta světlá nitka je dlouhá. A my často říkáváme, když je také dlouhá, že si ji můžete nastříhat a můžete ji rozdávat svým přátelům, kteří se tam nedostanou, aby si z té nitky mohli čerpat pro celý příští rok až do dalšího představení. Protože s každým představením se snáší určité požehnání, určitá síla z hůry, určité, vyloženě tam dochází k duchovním dějům, k krásným duchovním dějům, které my sami neřídíme. Věřte mi, že my je sami neřídíme a já jsem tam zažil teď při těch posledních neskutečný taky zázrak. To bylo zvláštní, že jsme měli už hodně skupinek bylo rozdáno a vyprodáno. A když jsem koukal takovým tím, že už je takový ten šum a vy se také tu oponu rozhrnete a podíváte se do hlediště. Tak koukáte do hlediště a teď si říkám, ty je tam půlka, kde jsou ty lidi, co se stalo. Teď jsem byl takový nervózní. Vždycky to trošku v člověku vyvolá, že někde udělal chybu nebo že co se stalo. A pak jsem tam viděl moji ženu i s mojí dcerou, která taky hraje v našem představení a zpívá, krásně zpívá. Tak jsme se tak hezky chytli za ruce, tak jsme se spolu pomodlili. To byla chvilička, ale vroucí. Nejenom za krásný průběh toho představení, ale i za národ a za to místo a za to, že jsme. A že smíme. Tak když jsme skončili s tou modlitbou, tak začaly bimbat zvony. Přesně 6. hodina. Já jsem v takové trošku nejistotě vykročil na pódium a ono to bylo plný. Já jsem si říkal, bože, jak jsi to udělal? Jako, to je jako kdyby takhle, rozumíte, to je neuvěřitelné, že si říkáte, to není možné, jako kdyby najednou udělal a je to tam. To jsou tak krásné momenty, které nedokážete naplánovat, ale je to z našeho nejhlubšího srdečního prožívání,
který se vám tímto představením snažíme předat a snažíme se vám s tím pomoct a dát kousek toho světla, které se snažíme roznášet s mojí ženou po této zemi i ve všech projektech, na kterých pracujeme a které vytváříme. Ať už to jsou výrobky, semináře, naše dílny, divadelní představení a spoustu nového, co pro vás ještě chystáme na příští rok, ale o tom si třeba budeme povídat příště. Protože jsou novinky, ale... Velké novinky. V rámci vašich výrobků ze dřeva? Taky. Ano, taky. A ještě mimo jiné. Tam bych možná, jestli mohu, teď při těmi Vánoci, můžete se těšit na velice krásné vyřezávané lampičky, které jsou z pravého dubu a úplně nové mandaly, mandaly lásky tentokrát. Měli jsme světelné, teď budeme mít lásky plné mandaly, plné lásky a míru. A míru, protože cítíme, že ten mír je potřeba tak silně podporovat a ano. Tak neustále aktuální ho chtít. Téma, no. Které ano. Nosíme v sobě. Lásky. Zažehnout jako pochodeň. A... Představte si, prosím vás, teď my jsme lidé žijící ve vesmíru. Ve smíru, který je v míru. Ty planety se nehádají, nebojují a přitom každá je tak jinak velká. Ano. Vemte si, jak my jsme takovýhle maličcí a všechny ty planety ostatní jsou tak veliký, ty by si mohli říct, my jsme mocní a veliký, tebe odstřelíme někam pryč. Ne, my tam jsme s něma. Točíme se, hrajeme to krásný, neustálý, harmonický obraz, nebo ty chóry, které se tam asi odeznívají. A my tady na té malinký planetě, v tom velkým vesmíru, my jsme přece už měli začít žít taky ve smíru. Takže buďme spolu smířliví, buďme spolu ve smíru a v míru. A toto představení bude v tomto roce tímto směrem jako vedeno, protože jedině v míru můžeme tvořit, radovat, no. Oslovovat, harmonie je prostě základ celého stvoření. A lidi se chtějí scházet kvůli harmonii. Lidi milují harmonii, když si to vezmeme. Oni potřebují cítit ty tóny. Každý z nás má nějaký tón na té velké klávesnici. A jako orchestr. A ten dirigent je jenom jeden. A on nám krásně, hezky kine. No tak hrajte. Už nestřílejte, to tak hrajte. A my pořád... Saháme po těch zbraních. Tak doufejme, že všechno dobře dopadne. To je dané. A my půjdeme příkladem. Tak. Určitě. S naším národem a s naším požehnáním, které máme. Ano. Tak bychom měli jít příkladem. Ano. Měli bychom jít příkladem a vzít si to za své. A s tou naší krásnou mateřštinou, ve které se skrývá tolik tajemství a síly slova, že o tom bychom mohli točit několik pořadů a zároveň se zamyslet nad tím, co opravdu chceme, kam chceme kráčit a jako co chceme kráčit, jaký národ, abychom ho zachovali. A k tomu by nám mohla pomoct právě i to zamyšlení nad naší hymnou. Aby jestli ty hezké texty, které tam jsou, ty sloky, bychom už mohli začít zpívat. Nebo aspoň o nich přemýšlet. Protože to je velice důležité. A nenechte si vzít pozornost. Upínejte ji tím světlým směrem. Ano. A jak se dříve říkávalo, mír s vámi a s námi. Rozhodně. Tak já teď snad se budu s každým zdravit místo naschledanou nebo dobrý den, budu říkat mír s námi. Jo. Není to nejlepší, protože bylo by to dobré. Je to, po čem tolik toužíme a určitě. Tolik nám chybí. Buďme ve smíru. Ano. Protože ten mír zároveň ještě ukrývá trošku ten boží záměr, ten ano. Řád. My se z toho nemůžeme vymanit. Ať děláme, co děláme, my se nemůžeme vymanit. On tam prostě je, my ho cítíme a tak už s tím nebojujeme. Přijmeme ho. Buďme jako ta řeka, která teče. Ano. A nemusí se tlačit. Takže ještě než teda uzavřeme naše pak povídání krásnou básní, tak já se s váma chci rozloučit. Chci nám všem popřát, ať jsme zdraví a ať jsme v míru a smírem.
A těším se na setkání 16. prosince. To mi taky. Jste srdečně zváni. Děkujeme. Děkujeme moc. Taky děkuju. Tak já bych se s vámi rozloučila s jednou mojí oblíbenou básní, což je od Svatavy Neumannové a Rodná země. A touto básní vyjádřit lásku ke své vlasti a vlastně je v ní obsaženo to, o čem jsme tady hovořili. Má milovaná rodná česká zem je obetkána pavučinou krásy jako tím nejvzácnějším pohádkovým snem. V ní promlouvá k nám vůle Hospodina, jež přetrvává proměny a čas. V ní zrnko víry pod oblohou slunou dozrává v plodný užitečný klas. A když břehy potoků plynou kolem spících vesniček a měst, pod klembou noci na její hladině zazáří světlo stříbro jasných hvězd. Tu poklekám a prosím, věčný pane, dej sílu, mi bych znala v pravdě žít, by nade všechno byla mi tvá vůle a zákony tvé znala ve všem ctí. Je plna krásy moje rodná země, drobounké kvítko z věčné boží dlaně. S pokorou v srdci přijímám ten věčný dar, v němž ukryta je síla lásky Páně.